Tak, dobrý den i za mě. Jak už bylo řečený, moje jméno je Pavel Houdek a organizátoři přípravný kolektiv Veganfestu mě oslovil s tím, že by měl zájem tady mít vlastně tuhle debatu a jestli bych ji nechtěl odmoderovat. Takže já jsem tady jako moderátor a se mnou jsou tady tři hosti, diskutující panelisti, chcete-li, kteří působí všichni v rámci armády. A s nima budu, respektive budeme dneska vést debatu, která se jmenuje Veganství v armádě, na konci vykřičník a otazník. A já to nebudu dál zdržovat, poprosím kluky, aby se jeden po druhým představili, vlastně řekli, kde působí, a poprosím, jestli to můžete vzít stručně, protože na ostatní věci určitě máme potom čas. Dobrý den, já jsem Radek Odvárka, v armádě jsem 13 let, sloužím u Hradní stráže, masonovým 5 let, vegancem zhruba 2 roky. Pracuji jako kuchař, takže asi ohledně ostatních mých kolegů jsem na tom, v tomhletom asi nejlépe. Jinak jako kuchař se snažím propagovat rostlinnou stravu, nebo veganskou stravu přímo. Vaříme vždycky tři jídla, z toho jedno je bez masy, já se snažím, aby bylo i veganský. Za tu dobu, co to propaguju, tak vidím nárůst zájmu o tuto stravu i z řad obyčejných normálních strávníků. Tak asi pro stručnost vystačilo, předám slovo. Tak já vás také zdravím. Mé jméno je Ondřej Moc. Momentálně sloužím v Praze útvaru, který se stará v armádě o počítačové sítě. A sloužím 12 let a 2 roky a něco, tak jsem veganem. Předám slovo. Tak, dobrý den, já jsem Matěj Čerovský, v armádě jsem něco přes 3 roky, veganem jsem něco přes 4 roky. Začínal jsem jako ženista, pak jsem přestoupil na průzkumnou četu ženění a teď jsem v Praze u vojenské policie. Asi vše. Tak, díky moc za představení. A aby jsme dlouho nechodili kolem horký kaše, jak se říká v Čechách, tak protože jsme vegani, tak nebudeme kopat do vosího hnízda, ale pošťohráme se trošičku. Když Veganfest vyšel se svým programem, kde se objevila i tahle diskuze veganství v armádě, tak to vyvolalo takové kontroverze a diskuze. Několik kolektivů se našlo, který dokonce vybízeli organizátory k tomu, aby tu diskuzi zrušili, že diskutovat o veganství v armádě je něco, na co nesmíme ani pomyslet. Dokonce se našly organizace, skupiny a jednotlivci, kteří šáhli až na to, že s něčím takovým, kde je debata veganství v armádě, si nebudou špinit ruce a šáhli snad až dokonce k bojkotu téhle akce. Což mi přijde velice zarážející, protože jejich argumenty padaly jakože to je podpora militarismu a kde si, co si. A věděli to ještě předtím, než jsme to věděli kdokoliv z nás, protože ta diskuze ještě neproběhla, nikdo netušil, jakým směrem se bude ubíhat a už to bylo onálepkované. Nicméně, mně to přijde debata nad nějakou kompaktabilitou, nebo to je asi to dobré slovo, armády jakožto instituce a veganství jako filozofického směru mi nepřijde od věci. Takže bych nadnes tuhle otázku. Dokonce bych byl velmi rád, když na internetu byli všichni tak odvážní, kdyby se našel, a doufám, že se někdo najde a zúčastní se té debaty a nebude plivat jenom na Facebooku a přidá se z publika, pokud tady někdo takový je. Nicméně, jak říkám, přijde mi to racionální otázka, takže pošlu takhle otázku zase dokola. Jak si, nebo jak vy se koukáte ze svého pohledu na spojení veganství jakožto filozofického směru a armády jakožto instituce, která má v popisu práce částečně nebo i logicky z principu fungování sahat na život
nějakým živým bytostem, i když to jsou v tomhle případě teda dvounohý zvířata, myšleno lidi, ne sapice, že jo, ty mají jaký dvě nohy, lidi. Tak já začnu. Když jsem nastupoval do armády, jsem vegan nebyl, takže a nenastupoval jsem teda do armády kvůli tomu, abych chtěl zabíjet, samozřejmě, ale spíš pojímám armádu z funkce obraný. Je to instituce, která je tady už od nepaměti a zřejmě ještě nějakou dobu tady bude. A musíme se s tím prostě nějakým způsobem zžít. A poté, co jsem vlastně přešel na veganství, tak se snažím i v armádě prosazovat veganství a myslím si, že v jakýkoliv instituci je dobrý mít zástupce veganství a popularizovat ho. A armáda není samozřejmě mimo. Tak já bych tomu ještě, samozřejmě mám stejný názor i stejnou historii. Já když jsem samozřejmě vstupoval do armády, tak jsem o veganství třeba ani nevěděl, ale teďkom, co se takhle doslýchám, třeba i z fungování jako jiných armád, tak si myslím, že vůbec jako ty dva směry jako armáda nebo veganství, tak vůbec spolu jako se nějak ani nevylučují nebo úplně neprotínají. Prostě armáda je instituce zřizovaná státem a veganství je filozofický směr. Myslím si, že je lepší, když vegan je v armádě, že prostě ta společnost má nějakého zástupce v té armádě, že se třeba na něj může spolehnout, co se týká řešení nějakých otázek. A to si úplně jako nemyslím, že by se v armádě řešily otázky, kdyby to záleželo, jestli ten člověk je vegan nebo není. Kromě teda stravování samozřejmě, ale to se řeší každý sám. Takže podle mě je lepší jako být v armádě vegan než jinde. Tak já když to začnu obecně, tak třeba vojenská přísaha končí slovy pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. To znamená, nikde se tam nemluví o nějakém zabíjení, je to primárně obrana prostě vlasti, obrana lidí, kteří jsou mi blízký, obrana vlastně naší domoviny a nikde tam přímo není prostě podmínka, že budeme zabíjet. Jo, je spousta odvětví v armádě, já nevím, že to vezmu na logistice, skladník, kuchař, úpolní nemocnice, kde vůbec ty lidi kromě střele prostě kvér nevytáhnou, vůbec ho nemají u sebe nebo ho mají jenom pro parádu. Takže to vůbec není, že prostě co voják, to mašina na zabíjení. Jo, jinak když to vezmu ze svého osobního hlediska, já už jsem teda do armády jako vegan šel, co jsem si zjišťoval od známých, co už byli v armádě, tak mě řekli, že to nejde prostě skloubit dohromady, že to nejde, kor někde na útvarech, který jezdí na cvičení a tak, takže pro mě to byla zase výzva zase navíc, když někdo řekne, že něco nejde, tak to samozřejmě zkusím. Má to svoje limity, jsou samozřejmě útvary, kde by to úplně nefungovalo. Vysáným chrudím výsadkáři 601. Tam je to těžký skloubit, ale jsou útvary, kde to je, si myslím, naprosto v pohodě a je to úplně stejný jako v civilu. Jinak, co se týče používání zbraní a nějakého násilí, nejsem úplně nějaký sluníčkář, že bych to úplně odporoval, že prostě všechno násilí špatně. Za mě osobně třeba jsou případy, kdy násilí je oprávněný a je to nejlepší, nejrychlejší cesta, protože to prostě jinak řešit nejde. Jo. Děkuju. Já bych vyzval zase, nebo poprvé, určitě si tady nemusíme povídat jenom my čtyři, respektive já a tady tři panelisti spolu, takže pokud kdokoliv z vás bude mít otázku, připomínku, komentář, stížnost a tak dále, tak zvedněte ruku nebo zakřičte, nebo po nás něco hoďte, když to bude zelenina, tak je to dobrý, to berem. A
Tady kolega mává bezdrátovým mikrofonem, takže vám přinese bezdrátový mikrofon, takže nebudete muset nutně křičet. A hlavně, když použijete ten mikrofon, tak ta debata se nahrává, tak na tom záznamu potom budete slyšet a uslyší vás celý svět. Takže se... tak tam máme. Počkej si na mikrofon. Ale nebude to slyšet na tom záznamu. A chceš být navždy prostě v análech, tak... je dobrý říct, tak ano, povídej. Dobrý den, ahoj. Já bych se ráda zeptala, součástí vojenského vybavení jsou neveganské věci z různých prostě materiálů, jak kůže a podobně. Tak Matěj, tak jak se s tím dokážeš vypořádat ty, že se vlastně oblíkáš na sebe něco, co je proti tvojemu přesvědčení? Děkuju. Tak díky za otázku. Vypořádal jsem se s tím tak, že nemám na vybranou. Sice spousta vojáků si třeba dokupuje svůj vlastní materiál, ale je to na jejich vlastní riziko a například se může stát, že borec, který na polním výcviku pro nějakým týdenním cvičení si vyvrkne kotník a jakmile právník zjistí, že neměl na sobě kanedy, který měl fasovaný, ale měl svoje, tak i kdyby to vůbec s ním nemělo nic společného, tak to jde za ním a ještě ho armáda bude popotahat za to, že nemá vybavení, které je schválený a který má mít. Takže tam varianta nějaká B, že si člověk jakoby odmítne něco vzít a používá svoji, úplně nepřipadá v úvahu, případně to je na riziko toho dotyčného. Takže hold, je to nutné zlo a zatím to jinak nejde. A ty to děláš jak teda? No, já mám svoje kanady, po 2 letech se mi konečně povedlo najít teda kanady bez kůže, ale je to do prvního průšvihu, kdy nějaký nadřízený si všimne, že mám jiný kanady a já s toho budu mít problém. Tak, to jsme řekli pro ten záznam, to se určitě hodí. Já bych možná... Já to vystřihnu. Na mě nekoukej, to já tady vypípat. Já bych tu otázku možná zobecnil. Možná i bude lepší na vás dva, protože vy jste tam zažili ten svůj osobní přechod, tu změnu vlastně z všežravce na vegetariána a respektive potom na vegana. Co vlastně, pokud vůbec, bylo nejtěžší v rámci té instituce? Bylo tam nějaké překážky, kterým jste čelili? Šlo to zvládnout? Jakým čelíte obtížím? A tak dále. Tak já bych ještě doplnil, nebo spíš navázal na tu předchozí otázku. Já vlastně, co jsem se stal veganem, tak jsem si ještě pro žádný součástky výstrojní, které obsahují kůži, tak jsem si ještě nebyl a nepůjdu si prostě pro žádné kožené věci. Mám zhruba v zásobě ještě 2 kanady, dva páry kanad, které v podstatě budu používat tak, aby mi vydržely co nejdýl, protože prostě ta kůže už se na ně použila, už se s tím jako nedá nic dělat, už jsem je prostě koupil, ale tehdy jsem o tom nevěděl. To stejně rukavice a podobné věci. A budu se k tomu chovat tak, aby to vydrželo co nejdýl, tak jako ke každý věci. Teďkom se vrátím k té tvojí otázce. Ten přerod si myslím pro každého člověka v armádě má 2 nejtěžší body. Jeden ten bod je samotný to odhodlání a strach z okolí, co na to řekne. Protože samozřejmě, jak ti tady říkal Matěj, tak všichni se mu smáli, jako, že to nejde, že to je nemožný a takhle. A potom ve frontě na jídlo, tak jako vidíte, že vás prostě přebíhají jako různí obézní, nebo lidi, co mají problémy s váhou, ne, že by bylo obézní. Samozřejmě nějaký ty fyzické limity taky splňují, ale mají s tím dost problémů. A smějou se mi třeba, že si beru jenom něco nebo něco jiného nejím a sami s tím mají problémy. To je, si myslím, pro hodně lidí to bude asi nejtěžší. A druhý ten fakt je už jako to samotné fyzické provedení. Mít jako tu odvahu prostě zajít třeba za těma kuchařema, jo, nebát se tam výsměchu a zeptat se prostě, jaký jsou možnosti, jestli třeba to musíš jenom dělat na másle a takhle. A pak to chce asi hodně připravování, no. Jako být připravený na tu variantu, že prostě, že do toho guláše, že se k němu nedostanu včas, že už tam prostě nahážou všechno, co mají.
že už to jako nejde zvrátit v nějakou jinou verzi a podobně. A musí s tím hodně člověk počítat. Jsou samozřejmě útvary, kde to jde líp. Já jsem třeba předtím sloužil u radiotechnického průzkumu, kde jsme třeba byli sice delší časový období mimo jako civilizaci, ale měli jsme takový zázemí, který jsme si sebou přivezli, takže když jsem si tam dovezl prostě nějaký konzervy a tak, tak jsem měl prostor si tam jako vařit a takovýhle věci, což třeba nějaký speciální síly a takhle, tak což úplně jako nemají, jo. No. Tak. Jak říkal Ondra, tak u ostatních jednotek asi bude větší problém. Já jsem na pozici, kde asi jsem měl nejjednodušší vlastně možnosti přechodu na veganství, protože jsem si to určoval sám, co si uvařím. A i zároveň v rámci vlastně našeho útvaru Hradní stráže, tak nabízím možnost vojákům, kteří chcou veganské stravování, tak není problém je zprostředkovat. Zatím teda tam máme dva vegetariány, vařím pro jednoho vegana. Ondra k nám dochází. To je náhodička. Takže to jsou takový první vlaštovky, ale si myslím, že jako obecně asi ta strava bude největší problém. No. Každý z nás se asi setkal s nějakýma posměškama, i dodnes občas si je vyslechnu já. Ale tak na to si myslím, že už jsme si všichni asi zvykli. No. Matěj, ty ses vlastně asi nejvíc ocitl mimo ty kanceláře a to komfortní zázemí v terénu, jestli to tak můžu říct, to znamená v rámci nějakých cvičení a tak dál. Jak to šlo tam? Ty už jsi asi zmínil, že teda ty tví kolegové na tebe koukali podezřívavě, ale jak to šlo vlastně prakticky na takových záležitostech, na nějakých cvičeních a podobně? Jak jsi to zvládal a jak jsi to řešil? Tak asi nejsložitější, co se týče nějakého vycházení s kolegama, to bylo přímo v základňáku, kde tím, že člověk třeba spal 4-5 hodin denně, celý týden viděl furt ty samý ksichty, měli jsme zakázaný vůbec se spolu vlastně mluvit přes den, tady jsme se bavili třeba jenom chvilku u jídla, nebo pak až byla konec jakoby doby, nebo jsme měli samostudium. A tím, že tam byly docela dost hromadné tresty, tak to bylo docela takový vypjatý a jakmile někdo fyzicky nezvládal, tak vlastně celá četa za něj trpěla, takže to bylo trošku takový vyhrocenější a samozřejmě, jakmile někdo ukázal trošku slabost, což třeba to, že nesežere maso, tak byl trošku vyčleněný. Nicméně po pár obědech se to zvrtlo a vlastně z toho jsem se stal pomalu nejpopulárnějším vždycky u jídla, protože všichni si sedali ke mně, protože jsem si nestal jíř, já nevím, brambory s řízkem, tak jsem hnedka, že ho řízek rozdával někomu jinému, takže všichni, co byli hladoví, tak se vždycky sedali ke mně a takhle jsem se nakonec stal celkem populárním tam. Takže vegani jsou nakonec docela populární v armádě, musím říct takhle ze své zkušenosti. Jinak, co se cvičení týče, tak asi nejnáročnější pro mě bylo cvičení Allied Spirit v Německu, vlastně s Američanama, který trvalo něco přes 3 týdny. Z toho 2 týdny jsme byli opravdu vyhnaný do lesa a museli jsme žít teda s toho, co jsme si buď to nafasovali, nebo co jsme táhli sebou, což byl docela problém. Takže nakonec jsem přežíval teda ne úplně 100 pro veganský, ale už mě během prvního týdne mi došlo jídlo, takže jsem žil z rohlíku s burákovým máslem, co jsem tam nakoupil u Amíku v PXu. A čas od času jsem si za odměru dal teda konzervu fazolí, co mě ještě zbyla tak jednou za 2-3 dny. Takže to bylo pro mě takový nejnáročnější a musím říct, že po těch 2 týdnech už jsem toho měl opravdu plný zuby. A pak teda, když jsem se konečně po těch 2 týdnech vrátili na základnu a těšil jsem se konečně na nějaký normální jídlo, aspoň tyho brambory nebo rejži, aťka jsem viděl tyho v menu, že teda konečně viděl, že byla rejži. Říkám, tyhle, konečně se nažeru. A oni to dali ty šmidi s nějakým letým masem, že tyho, kdybych se snažil sebe víc, tak bych musel jít popelka úplně na druhou, protože bych to prostě v životě nepřebral, tak jsem zase pokračoval frontou dál a otevřel jsem si zase na ubytovně konzervu s fazolem a další. Takže to bylo jako i docela psychicky, fyzicky náročný, ale
Časem jsem se naučil trošku nějak vyplánovat, jak dlouho bude trvat cvičení, v jakých to bude podmínkách, co si sebou vzít, kolik toho sebou vzít, protože třeba se mi stalo na závodě průzkumných hlídek, kde jsem se vlastně ve čtvrtek jsem se dozvěděl, že v pondělí jedu, což bylo výborné, protože třeba co tam byli kluci ze 102 z průzkumu, z Prostějova, tak to byli třeba borci, kteří rok dopředu věděli, že jedou a rok dopředu na to trénovali a připravovali se. A já jsem se teda dozvěděl takhle 4 dny dopředu, což byla pecka. A navíc hnedka v pátek mě zachvátila nemoc a dostal jsem se z ní vlastně v pondělí, až když začínaly závody. A brácha, který teda už asi 3x nebo 4x na té soutěži byl, tak mě řekl, že nemám šanci to dokončit, když mě viděl. Což se nakonec teda splnilo, protože mě odvážela sanitka. A docela jsem si zasmil tím, že jak jsem vlastně celý víkend byl nemocný a skoro nic jsem nesežral, tak jsem pak říkal, tyjo, teďka budu mít hlad, teďka tyjo, bude fyzická prostě zátěž jak blázen, protože tam se prostě jelo, ten závod trvá 3 dny v kuse a valí se prostě den noc. A občas se teda na chvíčku zamhouří oko a zase se valí. A říkám, tyjo, já budu mít hlad určitě, tak jsem nabral, teďka jsem neměl čas se nějak připravit, jak jsem prostě pohrabal všechny možné konzervy a naházel jsem se do batohu. Navíc teda, co jsme byli 3členní družstvo, tak kamarádi mě podrželi. A když jsem řekl, že jsem byl jako nemocný, tak mě ještě hodili 10 kg RFu, vysílačku do batohu. Takže tyjo, jsem měl docela zápřah. A ty konzervy mě teda zlomily vás, protože tyjo, v první den jsem jak však zvládnul. Druhý den jsem říkal, že už to maximálně vidím, že dojdu do večera a pak končím. No a v průběhu vlastně druhého dne jsem si ještě odrovnal koleno, takže k celkový fyzický unavěný jsem fakt mlil z posledního, to bylo... Nikdy jsem se tak nehráb na dno jako tam, to byl opravdu nejhorší zážitek. Takže nakonec jsem skončil tím, že teda už jsem mohl ani udělat krok, takže jsem mě vyzvedla sanitka a skončil jsem takhle, no, protože jsem se blbě připravil. No. Nabral jsem si ještě moc velkou zátěž, blbý konzervy, celkově špatně. Dneska už bych to udělal úplně jinak. Nevím, jestli bych to dneska teda dokončil, ale už bych to udělal trošku líp. Děkuju. Se koukám. Pokud by měl někdo otázku, připomínku, stížnost a tak dále, tak zařvěte, zvedněte ruku nebo cokoliv, dostane se vám mikrofonu a sluchu. Tak někoho tam máme, jeden odvážný. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je to, jak říkáte, že by se to dneska řešilo jinak, tak jakýma prostředkama místo, jako konzerva mně přijde fakt jako strašně těžká věc, a jestli třeba mana, nebo co takového dokáže vlastně nahradit ty živiny i v tom vypětí fyzickém. Díky za otáz. Nechci tady úplně dělat reklamy, ale třeba se mi osvědčilo z vegan storu vysloveně hotovky jídla, co jsou zabalené v nějakým tom alobalu. Jo, vydrží to, já nevím, rok tuším minimálně, že to vydrží zabalený. A je výhoda, že potom se to člověk zblajzne, tak to je ten účkej obal, který skoro nic neváží, nic to nezabere. Na rozdíl právě té konzervy, která je furt těžká, v lese přece člověk to nemůže úplně někde vyhodit, když taky jsou lidi, kteří to prostě zahrabou a vyhodí, ale já jsem to teda poctivě tahal dál sebou v batohu a je to prostě zátěž navíc. Jinak co se týče tady těch nějakých nápojů pro ty nějaký mana a tak, je to dobrý třeba krátkodobě, ale pak když je člověk delší dobu v lese, vys třeba ten týden a víc, tak je problém, že není zase voda navíc, aby člověk tu nádu nějakou vypláh. A je problém pak jakoby udržovat nějakou hygienu, takže nakonec se mi osvědčil nejvíc klasický camelback prostě na zádech s čistou vodou, protože na některých cvičeních ani není moc čas jakoby dělat zastávky nebo vůbec schazovat batok ze zad, takže klasická čistá voda z camelu a nějaký sušenky, oříšky po kapsách byla nejlepší varianta. A plus pak nějaká hotovka v báglu, když byla delší pauza. Tak, já bych možná poprosil Radku, nejdřív tebe, nebo klidně vlastně vás všechny, ale začal bych tebou. Jak vůbec vypadá stravování v armádě za běžného provozu? Funguje to taky na bázi nějaký normy nebo nějakého koše? Jak to vypadá v praxi? Jak moc je ta strava vhodná, nevhodná a tak dále? Tak
Jasně, no. Ta strava je tak na úrovni, bych řekl, já nevím, těch 50. 60. let minulého století, aspoň teda z té zkušenosti, co mám já. Když jsem vlastně nastoupil před 13 lety, tak to bylo opravdu hodně velká katastrofa. Teď za tu dobu se to trošku zlepšilo. Je znát i jakoby přímo od vojáků snaha vlastně o zdravější jídlo. V rámci armády funguje, vlastně jedeme samozřejmě podle norem klasických, ale jak říkám, ty jsou hodně zastaralý, ale v rámci armády funguje, nebo fungují takzvané stravovací komise a tam můžou i vlastně řadoví vojáci přednést určité požadavky a my jsme schopni na to reagovat. No. Takže nějaké zlepšení určitě si myslím, že není jakoby dobré čekat, že přijde ze zhora, ale určitě dobrý dát podnět přímo jakoby řadový voják. No. Tak ještě co si pamatuju, tak bych chtěl doplnit, musím potvrdit tady Matějova slova. Při cvičení jsem byl vždycky nejoblíbenější, všichni za mnou chodili pro maso, sušenky, já nevím, vše možný jako doplňky, kterými se jako nahrazovaly energetické výdaje. A taky můžu potvrdit, mám s tím dobrou zkušenost, s těma indickýma zabalenýma jídlama, na nich jsem... Tam je dobrý, že tam je velký výběr, sice chutné všichni stejně pálivě, ale máte jako pocit, že jste pro ten výběr něco udělal, mají asi 10 třeba jídel různých. A potom bych chtěl teda pokračovat. Už jsem se setkal i s tím, což je možná zajímavost, že například, co jsem se osobně bavil s jedním letcem, jako pilotem, je vysloveně stravovací norma pro pilota, který, ale řekl bych, že to bude asi stejně stará norma, zhruba z nějakých 50. 60. let, protože on tvrdil, že veganská strava by nemohla projít skrz nějaký přísné podmínky na bílkoviny a bůh ví co. Takže bylo vidět, že má nějaký velký přehled. A promiň, co jsi se ptal? Ptal jsem se, jak vypadá vlastně za normálních okolností nebo ta běžná strava při tom běžném stravování v armádě. Jo, ta běžná strava. Já už jsem to možná trošku nakousl, když jsem říkal, že při odebírání třeba obědů, tak bylo vidět, že někteří kolegové by jim spíš prospěla ta veganská strava. Ta norma, jak říkal Radek, je fakt hodně stará a myslím si, že by se měla obnovit, protože vůbec nezohledňuje to, že dneska valná část armády, mám takový pocit, pracuje spíš sedavě nebo nárazově. Jo, že třeba jsou týden v klidu a pak najednou se všichni zblázní a něco se začne dělat. A nebo úplně je to nějaká administrace, kde vysloveně ten člověk třeba sedí a má jenom teoreticky splnit nějaké třeba přezkoušení nebo musí splňovat nějaký další, co by se řeklo, jsou na něj takový profesní nároky, které musí splňovat. Tak jako je na něm, aby si udržoval takovou kondici, aby tady ty podmínky splnil. A bohužel si myslím, že to nereflektuje ta připravovaná strava, která je nabízená přímo, myslím, jako, že ta stravovací komise, že to je dost odvážný název, ale jako ta funkce, nebo ta komise jako existuje, ale nevím úplně přesně, jak funguje. No. No, takže jako spíš teda nefunguje. No. A osobně si myslím, že by se to mělo do toho promítnout. Jako nemuselo by to být nutně veganský, ale určitě by to mohlo být jako lehčí stravování a tak. Osobně se setkávám čím dál tím víc hlavně s kolegyněmi, už třeba, které nejsou tak mladé jako já, a oni třeba vůbec na ty obědy nechodí, i když to mají třeba za 9 korun, nebo za 13, nebo prostě za nějakou směšnou částku. A oni tam stejně nechodí, protože právě to vidí, že nejsou potom schopní jako plnit ty fyzické normy. A radši si doma připravujou jako lehčí jídla, saláty a takovéhle věci.
chceš něco doplnit? Tak u nás asi to je, jako v každé firmě civilní, ta jídelna funguje to klasicky nějaký výběr základních jídel, takže tam asi není úplně co přibližovat, to každý tak nějak zná. A co se týče nějakých třeba ještě na cvičení, co jsme dostávali, ještě jsem zapomněl připomenout, z těch balených jídel jsem osvědčil CS Patriotu, tam je nějaká quinoa, taky hotové jídlo. A jinak, co jsme dostávali, BDPčka, kdo měl tu smůlu a zná to, takový. A co máme, hotovky, co fasujem, bojová dávka potravy. Přesně to splňuje asi armádní logiku, která už já nevím, jak dlouho funguje, že správnej voják má být nasranej a hladovej. Protože tohle opravdu splňuje. A většina ani masožrou ti to nežerou. Já to dávám rád kamarádům, kteří vždycky nadávají, jak se v armádě máme dobře a nic neděláme, tak vždycky, když mají nějaký svátek nebo narozky, jak jim to ze srandy dám a většinou ty řeči přejdou. Nicméně ještě jsem zapomněl teda připomenout nebo říct, co jsem byl s těma amíkama, tak se mi dostalo do pařátu americký MRčko, což vlastně obdoba našeho BDPčka, akorát s tím rozdílem se to dá jíst. A to musím říct, že bylo teda super. Takže kdyby se u nás v armádě něco takového dostalo a začalo by to fungovat, tak by to bylo pecka, protože to bylo dobrý. Tak jo, já se zase obrátím s důvěrou na naše publikum. Pokud by se tam našla, ano, něco tam máme. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli existuje nějaké konkrétní číslo, kolik je veganů nebo vegetariánů v armádě, nebo i v neaktivních zálohách. A... Dobrý. A pak ještě mám takový dotaz, co by člověk dělal, když už teda v té armádě je a chtěl by jít na misi, protože tam ty potraviny už jsou nějakým způsobem daný a musí být, asi nemůžu tam splňovat ty veganské jídla, jakoby to, co tam je potřeba, tak co byste poradil, nebo jestli máte nějaké zkušenosti? Tak tu první část můžu odpovědět, myslím, úplně v klidu, žádný takový průzkum neexistuje. Máme určitý jako ponětí o tom, kdo by mohl být vegan, jenom tím, že se známe třeba přes různé facebookové skupiny. Takže minimálně 3. Minimálně 3. Ještě vím o jedné paní, která je taky veganka, ale momentálně na mateřský, takže 4. Tak to nám narostlo o třetinu. Takže to tak a ještě než to předám, tak bych řekl, že a myslím, že si nevymýšlím, že na misích není žádná česká jídelna. Je? Tak já to předám teda. Tak já jsem osobně na misi teda nebyl, ale ze zkušenosti z ostatních lidí, vlastně i kolegů, s kterýma pracuju v kuchyni, tak ty byli na misi. A tam ty normy jsou, dá se říct, tak dvojnásobné a nešetří se tam teda. Takže ale i jak v zelině, ovoce, je tam toho spoustu, takže si myslím, že asi by neměl být problém pro vojáka, který jede do mise. Záleží na jakém místě, kde bude sloužit a jaké pozici, ale surovin je tam pro vegany dost taky, takže to by, neměla by to být překážka. Asi hodně by záleželo na okolnostech konkrétních přímo. No. Předám, jsem taky na misi nebyl a taky předám tady nějaký drbic do slechu, že co třeba byly takhle základny, kde kuchtili amíci, tak bylo všeho prostě, si člověk mohl nabagrovat, co chtěl, takže na základně obecně problém není. Spíš pak byl problém, co jsou nějaký útvary, co jezdí patroly a tak, tak jsou třeba den a víc v čudu a je pak problém s tím, jakoby, aby ty suroviny vydržely a aby si toho nabrali nějak, aby na tom přežili tu dobu, ale... Zatím uvidíme, no. Zatím ani jeden z nás tam trénovým se nedostal, takže neznámá. Takže podle všeho by to byl stejný boj jako v tom vašem denním provozu, protože akorát, že za rohem teda není Tesco nebo Lidl. Jinak teda musím doplnit, ano, taky jsem o tom slyšel, těch zásob nebo těch možností je tam kvantitativně určitě víc a myslím, že i kvalitativně, protože prostě na to jsou tam prostředky, no. Je to tam jakoby nejdůležitější věc, na kterou se skoro hledí. V této souvislosti teď je vlastně v kinech úplně ne, ale po festivalech běhá nový film, takový polodokumentární, který se jmenuje Game Changers.
A je to vlastně velkorozpočtový, takový velkolepý dokument o lidech, high performerech na rostlinné stravě. A kromě toho, že tam jsou teda sportovci různý, tak tam je právě i jeden Američan, který je ve speciálních jednotkách v americké armádě a je na rostlinné stravě a jezdí na mise a tam je to trošku asi dál, možná ty normy nemají z těch 60. let, ale třeba aspoň z 80. a tam to teda problém není a on si to hodně pochvaluje. No. Tak, zase se obrátím na publikum, pokud, pokud někdo něco má, nemá. Ne, tam někde. Já bych se chtěla zeptat, snad nevadí taková osobnější otázka, mě by zajímala právě vaše cesta k veganství, co vás teda přesvědčilo, přimělo, co byla ta vaše cesta? Tak já začnu. Mě přivolala k veganství cíleně asi zdravotní stránka, měl jsem docela velké zdravotní problémy, nadváhu, otýkaly mě kosti, víčka, no bylo toho hodně prostě. Prask mi jeden biceps, pak mi prask druhý biceps, záda mě chytla, koleno mě bolely. No a nikdo si nevěděl rady. Tak jsem pak musel vzít vlastně starosti o svoje zdraví do vlastních rukou. A začal jsem hledat zdravější stravování, přešel jsem na vegetariánství, posléze potom na veganství, schodil jsem 20 kilo, přestaly tyhle ty potíže všechny, začal jsem běhat, běhl jsem půlmaraton, cítím se minimálně o 10 let mladší. No a posléze se samozřejmě, když jsem si vlastně zjišťoval okolo toho stravování další věci, tak přidaly se samozřejmě i etická stránka a další, takže tak asi u mě to bylo. No. No, co se týče mě, tak v podstatě já ještě než jsem se stal veganem, tak jsem měl štěstí na takovou přítelkyni, která mi otevřela oči v tom, že jsme začali zjišťovat různé podrobnosti, co se týká jídla. Postupně mě přestávalo bavit zjišťovat, kolik co a jestli vůbec obsahuje maso, protože jsem byl jako masožrout. Přestávalo mě bavit zjišťovat postupně, jestli to mlíko opravdu je mlíko, jestli prostě ty potraviny jsou takový, jaký mají být ve skutečnosti. A když jsme se potom rozešli, tak jsem měl další náhodu. Potkal jsem 3 kamarádky, se kterými jsem měl dovolenou a v podstatě až na ke konci té dovolené mi došlo, že jsme celou dobu jedli vegansky. A já jsem se cítil jako naprosto skvěle, odlehčeně. Prostě zjistil jsem, že to není vůbec žádný problém, jakože na tom veganství prostě naopak to má spoustu pozitivních přínosů a už jsem u toho zůstal. Jako nic mě už asi nedokáže přesvědčit, že bych to měl změnit, nebo že to nejde, nebo cokoliv. Takže to je moje cesta. Tak já jsem se k tomu dostal, když jsem byl na vysoký, s tím, že teda paradoxně asi 4 roku předtím, než jsem s tím začal, tak jeden profesor nám říkal, že já nevím, asi 5 roku byl vegetarián a já jsem na to řekl, že to je fanatik. A pak teda asi 3 měsíce na to jsem, protože vysokoškolská strava je velice zdravá, většinou nějaký pici, hnusný, mastný, a tak jsem na sebe začal cítit, že to není úplně ono a že jsem byl furt takový unavený a už jsem cítil, že to takhle dál úplně nepůjde. Tak jsem se začal zajímat o nějakou zdravější stravu, co bych mohl nějak dělat líp. Takže místo toho, abych začal ořezávat maso, tak jsem paradoxně nejdřív začal, teda co jsem čet, knížky různý, chytrý, tak jsem nejdřív začal ořezávat mlíko a mléčné výrobky. A pak teda postupně uzený a takové hovadiny. A pak jednou, co mám kamaráda, mě vždycky poslal hrozně tyjo všelaký blbý videa.
a poslal nějaký odkaz na video. Do dneška nevím pořádně říct, to jméno Gary Jurofovský, pane to říkám, že přednáška. Samozřejmě jsem vůbec nevěděl, o koho se jedná. A teďka jsem to otevřel, tam byla přes hodinu, že to trvá. Říkám, ježišmarja, to je asi nějaká hovadina. Kam no nic, tak kouknu na prvních 5 minut, abych mohl říct, jo, viděl jsem to, bylo to super a vypnu to. No tak jsem nakonec samozřejmě tu hodinu a půl zkouknul úplně prostě s vytřeštěnýma očima v kuse a říkám, tyjo, tak to je dobrý. Jo, konečně to tak jako zapadlo všechno dohromady. Říkám, tak fajn, tak od zítřka to zkusím, no. Tak od té doby takhle. Tak jo, my se sice blížíme pomalu k závěru, nicméně určitě ještě nějakou otázku stihnem, než já vystřelím ze svý poslední výstřely, takže, nebo to nemusí být ani otázka, jak jsem říkal, může to být připomínka, nějaká poznámka. Tak, kde máme asistenta s mikrofonem, tady? Já bych se chtěl zeptat, jestli si nemyslíte, že by bylo nakonec nejsnadnější upomínkovat tu komisi, která je proto určena, pro stravování v armádě. A když tak, proč to neděláte? Jestli to není to nejsnadnější a nejschudnější řešení? Tak nemůžu mluvit za kolegy, ale samozřejmě já se snažím znášet připomínky, ale jako asi v jakýkoliv velký instituci, tak možná, že v té armádě je to těžší. Je to takový zkostnatělý kolos a prosadit tam něco nového je docela problém. Ale snažíme se teda za mě každou vlastně tu schůzku přednášet ty požadavky a v rámci vlastně mého útvaru se daří určitý jakoby progres je tam ze zavádění vlastně veganské stravy za ty 3-4 roky, co se snažím, tak určitě hodně znatelný. No, z mojí pozice nebo z mojí pracovní náplně, tak vůbec jakoby nepřijdu do styku, vůbec ty lidi neznám, co jsou v té stravovací komisi. Ani si myslím, že přímo u našeho útvaru ani žádná taková není, protože náš útvar je roztříštěný po celé republice. Co jsem byl na předchozím útvaru, jak jsem říkal, na tom radiotechnickém průzkumu, tam jsem se snažil ve firmě, která vlastně vaří pro armádu, tak jsem se snažil znášet různé požadavky. Dokonce jsem byl v kontaktu s tou hlavní vedoucí, která má tam velký slovo, ale v podstatě to skončilo jenom na tom, že ona říkala, že se snažila, dokonce dospěla i do té fáze, že jednou týdně bylo jedno z menů vegetariánský, jakože čistě, no prostě vegetariánský, ale bohužel oni to jako hodnotí prostě asi jako výkonnost, že toho jídla, co se prostě neobjedná, nebo se neodebere, nebo prostě zůstane až na konec, tak je to prostě jako špatně. Takže oni říkali, že to jako nikdo nejed, tudíž to musela stáhnout a už se jí to nepodařilo prosadit. A, takže asi tak to byla jako moje snaha. No. Teďkom v podstatě vlastně chodím tady na vedlejší útvar Kratkovi na obědy a tam už vlastně takový jako požadavky znášet nemusím. No. Takže to dám asi prostor pro Matějovo zkušenosti. Díky. No já jsem, co jsem se zatím setkal, tak v armádě teda hlavně nadřízený, teda tady ty myšlence úplně nakloněný nejsou, protože zpětně, když jsem přestupoval vlastně na průzkumnou četu, tak se mi doneslo, že poměrně dost hlasů bylo proti, kvůli tomu, že jsem vegan, že to na průzkumu nebudu zvládat. Takže pak mě teda zachránil docela pragmatický přístup našeho velitele, který řekl, že tam buď to chcípnu, nebo se naučím žrát, anebo si nějak poradím. Takže díky němu nakonec teda jsem tam byl, přežil jsem tam chvíli, ale z mý pozice si nějak vyskakovat nemůžu, přece jenom jsem hodně malinkatý pán a
nehodlám zatím riskovat, že mě budou nadřízený šlapat po patách a budou zase mě nějak házet klacky pod nohy, takže úplně se do toho netlačím. Tak, nějaký další dotaz, připomínka, komentář, nesouhlas, souhlas. Aha. Já bych se chtěl zeptat, protože veganství nebo většina veganů jsou vegani z etického hlediska, mě přijde. Stalo se vám třeba někdy v armádě, když jste se třeba dívali na nějaký mise v minulosti nebo takhle, že jste si řekli, tak tohle fakt není v pohodě, tohle se mi morálně nelíbí? Prosím tě, ze začátku to znělo tak? Jak zněla ta otázka ze začátku? Ono tě tady nebylo rozumět, jestli to nemůžeš zopakovat, nějak to tam zachrastělo a nikdo z nás neví, na co se ptal. V pohodě. Úplně ze začátku jsem říkal, že v podstatě většina veganů jsou vegani z etického hlediska, mně osobně přijde, což je asi i u vás, co z toho jsem slyšel. A právě na to jsem navázal na tu armádu, protože mě zajímalo, jestli jste třeba v té armádě někdy zažili to, že jste si řekli, nejenom třeba z vašich, nebo převážně z tvých misí asi, že jste si řekli třeba, že hele, tohle není morálně v pohodě, nebo tahle ta mise v minulosti byla fakt jako špatná, posraná, tam to někdo odnesl a tak dále a tak dále. Teď už ti bylo rozumět. U nás teda úplně taky není velká šance dostat se do misí a u té vojenské policie to je většinou v rámci jenom hlídat vlastně základnu a zabezpečovat vlastně vnitřní řád. Případně tuším, že od nás kluci mají nějaké cvičení místních vojáků a tak, anebo hlídání nějakých hodnostářů armádních, takže to není nic nějakého morálně diskutabilního. A v tomhle směru si myslím, že v té naší branži není problém. U nás vlastně, kdo se dostane do nějaké vyslané akce, tak by byla možná tak nějaká 601, nějaká speciálka, který mají nějaké mise, o kterých se moc ani neví. Možná letecký návočí si připíšou nějaký zářezy, co by mohlo být morálně diskutabilní, ale pro normálního vojáka si myslím, že to on vůbec se nedostane do té situace. No, já musím odpovědět asi jako hodně podobně. Já osobně jsem se nikdy nedostal do nějaký situace, kdyby jsem se musel rozhodovat proti vlastnímu přesvědčení. Snad jenom s tou stravou, jakože, že byl jsem z začátku hodně jsem byl jako vystavený do pozice, že ještě jsem si nevařil jako vegansky a musel jsem si vybírat jako různý přílohy tak, ale to jako není nějaký zásadní jako to, jako na co se zase ptal, ale jinak možná trošku tuším, na co si narážel. Před samotnou misí všichni vojáci procházejí určitě povinným jako školením, který se týká, myslím, že se to jmenuje jako nutnost eskalace síly, nebo co takového. Vysloveně dneska je to strašně hlídaný a musí se stanovit určité meze, právě co se týká hlavně té etické stránky, kdy se ta síla použít smí a kdy už ne, kdy už je to prostě přes čáru, aby to prostě bylo v rámci nějaký mezinárodní smlouvy a tak, ale jako já osobně jsem tím nikdy neprošel, mluvím jenom tak, co jsem slyšel. To je asi možná za nás všechno. Někdo další? Zdravíčko, já bych se chtěla zeptat, nebo takhle začnu tím, že jsem se nedávno dočetla, že izraelským vojákům se podařilo vydobít si výbavu veganskou a i tu stravu. No a tak se chci zeptat, jaký by byl postup tady, nebo jak si myslíte, že se jim to povedlo? Já bych možná začal. Myslím, že se jim to podařilo tím, že jich tam bylo hodně. Ono v podstatě, když podobný problém byl třeba jakoby s přístupem žen v armádě, taky v podstatě to bylo víceméně výjimka, dneska už je to pravidlo.
prostě ta armáda, i když jako zkostnatělá, tak se časem přizpůsobí a myslím si, že čím víc nás bude, tím je větší šance to prosadit. A nemyslím si, že by to byl jako nějaký problém. Jako, když se ukáže z dlouhodobého hlediska, že výkonově na to máme, jo, jako my vegani, že ta výstroj existuje, i když není kožená, jo, že vydrží, tak si myslím, že to je jenom otázka času. Musím s Ondrou souhlasit, samozřejmě záleží na prostě nás. Na, pokud bude víc vojáků, veganů, tak budeme snáž prosazovat své požadavky. A myslím, že změna může přijít jedině od dola. No. Tak, taky si myslím, že to je počtama, že tady v nás třech, nebo kolik nás bude možná, tak do 10 bych si typnul, to úplně nevytrhnem. Takže řešení by bylo možná vedle UNOBu, je taková, jsou dveře, je to rekrutační středisko, takže si čím víc z vás tam vleze a přidáte se k nám do firmy, tak pak bude možná šance. No. Tak a už je to tady ta podpora militarismu, jak jsme o ní mluvili na začátku, tak jste se dočkali, hele. Očekáváme větší výplatu. Já jenom možná k té výbavě samotné, my jsme se to vlastně dotkli rovnou na začátku té debaty, ale po nějaké technické stránce to dneska není problém. Naopak, lidi, kteří se působí v oblastech vysokého výkonu, primárně teda z oblasti sportu, tak dneska kožené věci se v podstatě neužívají, protože umělý materiály, ať už co se týká bot, ať už co se týká třeba výplně spacáku, ať už co se týká jiných věcí, tak daleko, daleko předčí vlastnost má výdrží a všim ty věci kožený. Takže tam je to opravdu v podstatě věc nějakého dlouhodobého nastavení, to budou zase ty normy z 60. let, jak se na ně neustále narážíme a zcela jistě to bude otázka ceny. Ale i dneska lidi, kteří prostě chodí do vysokých hor, horolezci, kteří lezou na 8000 a tak dál, tak v podstatě kožený a další prvky výbavy prostě nepoužívají, protože nejsou tolik spolehliví jako umělí. Tak, ještě chvilinku máme, tak já si furt šetřím ten svůj náboj nakonec, který může být teď, ale pokud ještě někdo má něco, otázku, připomínku a tak dále, tak s tím vylezte teď, protože pak už příležitost mít nebudete. Tak. Dobrý den. Mě by hrozně zajímalo, jestli jste se někdy dostali na nějaký výcvik, kde jste se museli například naučit usmrtit nějaké malé zvíře, třeba slepici. Jestli jo, a jak jste se k tomu stavili? Tak já jsem na žádném takovém výcviku nebyl, takže jsem vlastně tu zkušenost nemám. No. Ani jsem neslyšel teda, že by jakoby byly požadavky na usmrcení nějaký zvěře, aby se člověk nasytil, takže nevím. No. No tak tady o tom doufám, že nebude vadit, že se o tom trošku víc rozpovídám. Osobně jsem se tím trošku zabýval. Ještě když jsem nebyl vegan, tak jsem byl na kurzu přežití, ve kterém jsme se učili stavět pasti pro drobnou zvěř, ale tehdy mi to nevadilo a v praxi jsme to nevyzkoušeli a to z jednoduchého, úplně strašně jednoduchého hlediska. Když jste v ohrožení života nebo prostě když jste takhle někde v přírodě a jde vám hlavně o přežití, tak na to není vůbec čas. Je to strašně energeticky náročný, strašně neefektivní a to byste se tím lovem museli jako živit od malička, abyste dokázali za tu spotřebovanou energii ulovit takový zvíře, aby se vám to vyplatilo. Co jsem se naučil na tom kurzu, tak sbírat, jako hlavně umět najít vodu, sbírat plodiny a naučit se bylinky a plody, ořechy, houby. Jo, prostě ten lov té zvěře je tak strašně neefektivní a že prostě osobně jsem jako nenašel nějaký jediný důvod, ani ten instruktor, proč to dělat. Tak my, co jsme měli nějaký kurzy přežití, tak jsme taky tyhle věci brali jenom teoreticky, nedostali jsme se
k nějakému přímo zabíjení. Tam přesně, jak říká, je to strašně neefektivní, tam vlastně jediná výhoda je, když by to nebylo tady v naší krajině, kde se dá zbláznout v podstatě cokoliv, ale bylo by to někde v tropech nebo někde, kde půlka věcí je jedovatých, tak těch jedovatých kytek je o něco víc, než je jedovatých zvířat. Obecně prostě je tam větší šance, že se s tím člověk nezabije. No. Ale zase to dá mnohem větší práci, je to prostě opravdu při největší nouzi. Jinak, co byly tady ty kurzy, tak já nevím, sýrý C-čko možná, tam by se muselo něco kuchnout, komando kurz možná, a vím, že nevím, jestli tam ještě, když byl výběrák 601, tak se tam plazili nějakýma vnitřnostma. Ale obecně to zase až tak není. My jsme v základňáku jsme dostali klasicky mražený kuře a to jsme měli rozdělený jakoby na skupinu, takže já jsem držel hladovku a kluci teda asi se nacpali. To jste měli kuchnout, jako jo, to mražený kuře. No, ještě pro jistotu dát ještě ránu jistoty. Takže myslím si, že už to dneska tolik nefrčí tady ty věci. Já bych zase dodal jenom zkušenost vlastně, že kdokoliv, kdo učí na nějaký vyšší úrovni kurzy přežití pro krizové situace i v civilním sektoru, tak každý z těch instruktorů řekne, že pouštět se do nějakého lovu nebo do něčeho je největší jako pitomost. A přesně jak říkal Ondra, ty věci, které se tam učí, je najít vodu a co sníst a neotrávit se. Protože bez zkušeností notabene dobrýho vybavení je to prostě pro laika v podstatě nemožná věc. A to se týká i kurzu, jak jsem říkal, pro civilní sektor a dokonce, nebo taková ta populární představa, ono to asi je, že protože to lidi vidí v televizi, jak to pak jako možná dělají, že tam přivezou ty slepice z blblí, že jo, ty vypustějí a potom jsou ty frekventanti hrozně drsný, že jako chytějí slepici a podříznou, ale ta realita je někde jinde a na dobrých kurzech to rozhodně není. Nicméně, protože bychom měli končit, tak já zkusím tu svoji poslední otázku. Máme ještě čas, jo? Aha, OK. Tak v tom případě svou otázku ještě polknu a pokud má někdo z vás něco cokoliv, tak ještě na jednu otázku teda prostor budeme mít. Nebo připomínku, nebo stížnost, nebo komentář, nebo váš příběh. Ne? Nikdo nic? Tak, protože budeme muset končit, tak moje poslední otázka. Jak vidíte budoucnost armády jako instituce z veganského úhlu pohledu? Je tam, my jsme na to narazili v průběhu té diskuze několikrát, ale je tam nějaký prostor na změnu, bude se to měnit, v jakým třeba časovém horizontu? Jak to vidíte vy ze svýho osobního pohledu? Tak bylo by to krásný zveganizovat armádu a můj příklad pěkný je možná izraelská armáda. Tam bych viděl, jakoby, kde můžeme čerpat. A všechno záleží na lidech, no, samozřejmě. Pokud bude více veganů v armádě, tak ty změny se prosadí rychleji. Pokud nebude jich tolik, tak bude to postupně. Ale myslím si, že jako v ostatní společnosti ty změny jsou vidět poslední roky, tak myslím, že i ta armáda půjde tímto směrem. Jestli se úplně zveganizuje, tak to nevím kdy, ale určitě ty možnosti pro vegany nastoupit do armády budou, si myslím, snadnější. No. Horizont těžko říci. No. Asi to bude minimálně pár let, možná desítek, trvat ještě, ale já jsem optimista a vidím to pozitivně. Tak já musím souhlasit. Armáda, jako každá jiná instituce, se skládá z lidí a stejně tak jako veganství je potřeba, aby byli lidi vegani, tak pokud v armádě začnou být víc a víc vegani, tak čím víc jich bude, tím dřív to přijde. Myslím si, že vysloveně proto žádné překážky nejsou. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, a to je... Ne.
Pozdravit ne. Předám dál. To byla ta druhá věc. Tak taky není co k tomu jiného dodat, že samozřejmě čím víc nás tady bude, tak tím to bude líp. Možná úplně na výberáku bych hnedka před doktorama nevykřikoval, že jsem vegán. Jo, úplně některý jsou trošku se specifickýma názorama, takže je lepší možná o tom pomlčet a nechat si to, až to člověk má za sebou a má jistý místo na útvaru. A pak teda se snažit nějak teda fungovat, snažit dělat dobrou reklamu a snad nás bude víc časem a většinou ty trendy, co je na západě nebo v jiných zemích, ať už dobrý nebo špatný, tak většinou za pár let jsou i u nás. Takže je naděje, že v tomhle tom směru to dobrý přejde i k nám a nějaká naděje, no. Já jsem si vzpomněl, to doplním. Pardon. Chtěl jsem říct, že abych to formuloval ještě jako dobře. Velké většině lidí v armádě by to hodně pomohlo, ta strava, jak už ve fungování v normálním životě, tak si myslím, že i při tom vaření v poli nebo při nějakým výcviku delším, tak je přece jenom jednodušší uchovávat zeleninu než maso a nemluvě o mlíku, vejcích a takových věcí. Tak jo, já vám chci poděkovat za to, že jste vůbec dorazili a podělili se tady o zkušenosti. I za to, že jste odpovídali na otázky, které třeba nebyly úplně příjemné, ale týkaly se etiky, morálky a tak dále. Za sebe můžu říct, že mě fakt mrzí, že nesebral odvahu někdo z těch internetových hrdinů, který to hrozně torpedovali už předem, aniž by to slyšeli a nedorazili se teda podělit o své úžasné myšlenky, o kterých jsme se nedozvěděli nic. A za mě možná jenom takový závěr. Veganství nebo veganství a voják je asi ta poslední kombinace, která by člověka vůbec napadla, když se veganství řekne. A svým způsobem to, že tam máme, jestli to takhle můžu říct, nějaké zastoupení tam, myšleno v armádě, je super v tom, že to zase boří nějaký předsudek a ukazuje to, že veganství jako takový je vhodný pro člověka, ať už dělá cokoliv. Ať už dělá jakoukoliv aktivitu, že to není prostě jenom pro nějaký intelektuály nebo čajový mistry, ale i pro lidi, kteří jsou fyzicky zapojení, hodně intelektuálně zapojení a tak dál. A stejně jako kterákoliv jiná část nebo instituce společnosti, nebo funguje to úplně stejně jako v jakýkoliv jiný části nebo instituci. A za mě je to, jako za mě jste skvělý případ, že i v obtížných podmínkách, institucionálně obtížně nastavených, což si všichni dovedeme představit i z toho, co jste říkali, tak taková těžkopádná zkostnatělá a dejme tomu i třeba hodně zbyrokratizovaná instituce logicky v této velikosti je, tak i v takový to jde. A pokud té filozofii veganství věříte, tak i v takovémhle prostředí nechci říct, že to není problém, ale není nemožný a ani nějak náročný, že by vás to mělo vyčerpat na práh smrti. Taky není fungovat. Takže díky moc, díky vám za dotazy, připomínky a vstupy. A to už je od nás všechno. Díky. Ještě mě možná napadla jedna poslední, v podstatě de facto technická připomínka. Pokud by někdo, ať už z diváku později, nebo tady zvažoval nějaký asi svý působení v armádě, nebo ho něco zajímalo, tak se určitě na vás můžou obrátit pro nějakou diskuzi. Pokud byste hledali kontakty třeba později ze záznamu, tak mě dohledáte určitě. Já na kluky kontakty mám, takže tak napište mě a já tu konverzaci propojím, pokud byste měli nějaký problém kluky dohledat. Klidně se můžete obrátit i na mě, na nás všechny. V podstatě já jsem na Facebooku jediný Odřej Moc, který má zaměstnání AČR, tak mě najdete určitě. Tak jo, díky, teď už to je všechno.